jaké jsou principy nové ekonomiky, do jaké míry nás ovlivňuje a co od ní můžeme očekávat. A zdá se, že někdy se vytvářejí pocity, jak kdyby nová ekonomika byla v protikladu vůči té staré. I to budou otázky dnešního rozhovoru, ale zaměříme se především na to, co vůbec jsou startupy, jaký je trend v rozvoji těchto společností a jakou roli hraje stát, který má společnost Czech Invest, kde je také jeden odbor, který se jmenuje Czech Startup. Právě jeho ředitelka, paní inženýrka Markéta Havlová, je dnes hostem našeho rozhovoru Ecofinu. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Paní ředitelko, slyšíte někdy také takové náznaky, že ta nová ekonomika vlastně může ohrozit tu jinou ekonomiku? Nevím, jestli přímo teda ji pojmenovat starou. No, oni právě jakoby ekonomové trošku vedou diskuzi vlastně o tom pojmu nová ekonomika, jestli je to vůbec jakoby ten správný termín, protože pak znamená, že by byla nějaká stará, což se samozřejmě zase nelíbí těm ekonomům, kteří jakoby zastávají tento názor. Ale obecně by se dalo shrnout, že se to vlastně točí kolem internetu a vlastně kolem rozvoje těch e-služeb a proto se vlastně mluví o tom pojmu nová ekonomika, což i by se dalo říct, že souvisí právě s těmi takzvanými startupy, které se nejčastěji pohybují v té ekonomické oblasti právě zaměřené na ten internet a na ten jeho rozvoj. Především tedy po tom roce 1999 nebo 2000, kdy právě vznikaly ty velké internetové společnosti a byl tady ten boom. Takže určitě to jakoby urychluje nějakým způsobem tu ekonomiku a vznik firem v této oblasti. Otázka je, jestli to nazývat novou ekonomikou, spíše jako asi tou oblastí zaměřenou právě na ten internet a na služby kolem internetu. Domníváte se, že to bylo překvapující, když před těma více než 20 lety se právě začaly tyto společnosti objevovat? Možná, že to mohlo někomu připadat, že to je takový trochu obchod s deštěm. Přece jenom žádná klasická kamenná firma, byť je samozřejmě splňují, řekněme, zákonné nebo ekonomické požadavky, kritéria, která jsou společná jakékoliv jiné firmě. No, tak ono to má jakoby několik aspektů, že právě u toho takzvaného internetu nebo u těch služeb, které se kolem toho pohybují, jak si člověk dokáže těžko vlastně představit, co zatím je, že to není zmatatelné, těžko se vlastně vysvětluje to, jak to funguje, jak to působí. Vlastně i před těmi 20 nebo téměř 25 lety tady u nás vlastně takové společnosti vznikaly, akorát tehdy je nikdo nenazýval startup, že se tady prostě o tom samozřejmě nemluvilo, ale takovými společnostmi třeba Avast nebo AVG byly. A ty jejich produkty, vlastně to zabezpečení počítačů, ty softwary, tak to je vlastně něco, o čem ani nechcete vědět, ale jste rádi, že to tam je. Takže to jakoby souvisí s tím, že člověk si úplně nedokáže představit to, jak to funguje, ale je rád, že to v tom počítači má, že ho nemůže jakoby nikdo napadnout. No. Je něco společného právě těm firmám ve startupu, se kterými vy přicházíte do kontaktu? No, u nás, pokud bych měla shrnout vlastně z jakého oboru právě jsou ty startupy, které se pohybují nebo účastní těch našich programů, tak kolem 80% jsou to právě z té oblasti ICT, což právě znamená Information and Communication Technologies. A je to právě jakoby ten internet, ať už to je ten software, hardware nebo podobně. Takže ano, ten boom pravděpodobně souvisí i s tím, že přece jenom ty vstupní náklady, to začít právě budovat ten business, de facto vlastně stačí ten počítač a potom ta hlava toho člověka, který vymyslí ten daný produkt, službu nebo ten program a zrealizuje to. Takže na rozdíl od ostatních vlastně odvětví třeba zpracovatelského průmyslu, tak ty vstupy tam vlastně proto začít ten biznes jsou mnohem jednodušší. Ale o to je to samozřejmě těžší potom z hlediska třeba i konkurence, protože pak jsou vlastně všichni na tom stejně podobně. Existuje něco jako specifická kategorie ajťáků? Tak ajťáci jsou asi sami o sobě specifická kategorie. Ale pokud bychom se třeba podívali na studii Aspen Institutu právě z roku 2016, vlastně v jakých těch oborech nebo oblastech ty startupy podnikají, tak jsou to právě nějaké ty cloudové služby, nebo takzvaný software as a service, nebo právě kyberbezpečnost a tady toto zaměření vlastně. A vy jste ředitelkou odboru v rámci Czech Investu. Kdy vůbec vznikla státní podpora České republiky právě těmto společnostem a vůbec celému tomuto novému trendu v podnikání? No, my když jsme začínali, tak se vlastně psal rok 2010 a tehdy vlastně naše kolegyně nebo zástupkyně, která právě působila v San Francisco v Silicon Valley, což je nazývané jako ta meka právě těch startupů,
Tak tehdy vlastně ta její pracovní náplň byla zcela jiná. Bylo to jakoby lákání vlastně zahraničních investorů, jakoby takzvané to FDI sem do České republiky a rozvoj vlastně high-tech oborů a firm, aby zakládali vlastně společnosti zde, ale právě se dostala i do kontaktu s firmami, které tam naopak začínaly a které také vlastně s tím způsobem byly atraktivní pro ty investory, protože... To znamená druhý směr. Přesně tak, ten, to obousměrnost. Přesně tak, ten druhý směr, takže ona tehdy vlastně iniciovala takový pilotní program, v rámci kterého bylo vysláno 10 vlastně českých společností takzvaně na zkoušku právě do toho takzvaného Silicon Valley, nebo do toho Silicon Valley. A tehdy vlastně začala ta podpora startupu na Czech Investu, co se týká právě té mezinárodní akcelerace. Takže to už byly vlastně firmy, které měly nějaké produkty a spíšlo jakoby o to je vlastně akcelerovat v tom zahraničí, tak aby měly ten globální potenciál. Je to právě pro tyto společnosti ten problém, jak říkáte, mají nápad, mají vlastně minimální vstupní náklady, vyjma nějakých nákladů na zřízení společnosti a vedení, ale dostat je na trh, to znamená i podpora, řekněme, marketingová podpora tímto způsobem, to je ten pro ně, řekněme, jistým způsobem rizikový faktor, na který nemají pak peníze. Přesně tak, je to vlastně něco, na co oni nejsou zvyklí nebo nevědí vlastně, jak se prosadit v tom zahraničí. Takže to je právě to, co my děláme skrz ty naše programy, že najímáme právě odborníky v tom zahraničí, třeba i v tom Silicon Valley a ty jim vlastně s tím pomáhají, protože tady je právě potom nejvíc rozhodující ten takzvaný bod zlomu, kdy oni se vlastně dostanou, nebo respektive je spousta dalších firm, které třeba vyvíjí to stejné jako oni a oni vlastně musí být jakoby rychlejší. Takže proto se i mluví vlastně o tom, že ty startupy jakoby akcelerují a schání vlastně na rozvoj toho svého biznesu ten takzvaný rizikový kapitál, který jim vlastně umožní ten rychlejší nárůst, tak než aby vlastně předběhla ta konkurence. Odkud třeba je rizikový kapitál na takové projekty, na podporu prosazení se na marketingové nástroje? No, většinou tento takzvaný rizikový kapitál vlastně pochází z fondu rizikového investování, což většinou jsou nějaký, dejme tomu, zkušení vlastně podnikatelé nebo finančníci, kteří si založili právě fond, přes který investují do těchto počátečních vlastně firem nebo nápadů a vlastně doufají, že dejme tomu z těch 10 firm, do kterých oni investují, tak ta jedna bude ten takzvaný unicorn, který jim vlastně zaplatí veškeré ty investice do těch ostatních společností. Daří se to? Daří se to, ty fondy vlastně investují do společností, ne tolik u nás, tady v České republice, i když, dejme tomu, těch posledních 5-6 let se to také mění, ale především tento trh je rozvinutý v Americe. A to právě díky tomu, že tam to Silicon Valley, kde vlastně vznikaly firmy typu Hewlett Packard, IBM a další, tak je to tam vlastně už 30 let. Uvedla byste některý modelový příklad, kdy se to všechno, jak se říká, povedlo? No, například vlastně společnost, která se účastnila toho jednoho našeho běhu, toho takzvaného českého akcelerátoru vlastně v Silicon Valley, to byla Cognitive Security, kteří právě také vyvíjeli bezpečnostní software a vlastně pocházeli z dílny ČVUT, vlastně Českého vysokého učení technického. A ty právě potom získali finance a akvizici od Oráklu. Takže to je třeba jeden jakoby ten případ, kdy vlastně ten větší technologický gigant vlastně investuje do nějaké začínající společnosti a pak vlastně si vezme a aplikuje ten její produkt. A vlastně díky tomu tady i teď vlastně vzniklo v Praze výzkumné vývojové centrum, které právě vedou ty původní zakladatelé právě té společnosti Cognitive Security. Když to velmi, velmi zjednoduším, vymýšlejí zase něco nového. Přesně tak. Přesně a čekají, tak, že zase se to ujme a někdo jim pomůže. Přesně tak. To je to, co je jakoby žene asi dopředu, že právě chtějí pořád vymýšlet nějaké nové produkty, projekty, které zlepší svět. Zlepší svět. Existuje webový portál Czech Startups. Proč vůbec vzniknul?
No, my jsme si právě na Czech Investu i s ostatními partnery, jako je právě IBM nebo Asociace malých středních podniků nebo Rockaway, což je právě investiční skupina, tak jsme si říkali, že tady v České republice vlastně chybí nějaké místo, kde ty začínající podnikatelé z té oblasti startupů by se vlastně dozvěděli informace, které je zajímají. Například, jaká je tady ta podpora, nebo vůbec, jak ten trh vypadá, nebo i pro ty začínající podnikatele, nebo co i třeba můžete nabídnout? Pro ostatní média, takže jsme se vlastně rozhodli, že spojíme naše síly a dáme vlastně informace z toho českého startupového prostředí na jedno místo. Takže je tam právě seznam těch, kteří startupům pomáhají, což jsou takzvané podnikatelské třeba inkubátory nebo akcelerátory nebo různé asociace, instituce, jako je Czech Invest, nebo třeba seznam investorů, takže se i mohou vlastně začínající startupy podívat, jak tady vypadá ten trh investorů, kteří investují ten takzvaný rizikový kapitál, ale snažíme se také informovat vlastně i o různých akcích a novinkách, kde se ty začínající podnikatele mohou potkat a vlastně sdělovat si zkušenosti, třeba i s těmi víc zkušenějšími, takže právě si tam i vlastně kalendář akcí, kde se mohou dozvědět nějaké novinky a snažíme se i pomocí vlastně interview informovat o těch success storiech, vlastně o těch úspěšných podnikatelích, jak se jim daří, buď tady v Čechách nebo v zahraničí, takže se snažíme vlastně takhle ukazovat ty české podnikatele, že podnikají v něčem zajímavém a že se jim daří a jak toho dosáhli. Zajímavé je, že nejen Czech Invest, který je nositelem tohoto portálu, ale účastní se tam například i společnost IBM, účastní se tam také asociace, která sdružuje živnostníky. Je to jistá výjimečná situace v tom, že státní instituce osloví jak soukromý sektor, tak také nějaké profesní sdružení? Asi ano, my jsme se vlastně se k tomu postavili tak, že jsme měli vlastně pojmout ten ekosystém obecně a snažíme se to vlastně spojovat, jo, že vlastně pod tím heslem podporujeme a spojujeme, tak to je vlastně jakoby motto Czech Investu, to, co se snažíme dělat. Takže ano, i když v zahraničí to zase až tak ujedinělé není, že právě projekty PPP jsou poměrně rozšířené. Přesně tak, že i vlastně co se týká tady toho portálu, tak vlastně IBM a také třeba spolupráce na něčem obdobném, třeba v Bostonu nebo v New Yorku. Takže odtud vlastně jsme také chytli částečně inspiraci, že jsme věděli, že teda bychom mohli jít vlastně za tím IBM. Jaká je zpětná vazba? Jak vy víte, jak to funguje? Zpětnou vazbu se vlastně hodnotíme tak, že se třeba startupy zajímají a vidí nás jako rozcestník, takže se vlastně ptají, že pokud třeba i ty naše programy nejsou úplně pro ně vhodné, tak se vlastně snažíme nasměrovat na někoho dalšího, kdo by jim pomohl. A hodně aktivní jsme také na sociálních sítích, jako by Facebook, Twitter a podobně, protože to je vlastně ten virtuální svět, kde se nyní ty podnikatele právě z té oblasti ICT hodně pohybují, takže tam se snažíme sdílet a přinášet jakoby tu aktivní nebo aktivnější část vlastně toho webu skrz ty sociální sítě. Šlo by vůbec spočítat, kolika společnostem vzniklým jste takto pomohli, kolik jste vlastně jich uvedli ve spolupráci s dalšími na trh a podobně? No, přes ten Czech Startup se to asi těžko jakoby vyčíslitelné, ale pravda je, že nějaké dotazy nám chodí každý den právě na e-mail, takže to se snažíme s tím nějakým způsobem pracovat. A co se týká těch našich ostatních projektů, tak vlastně tam prošlo téměř 200 společností právě od toho roku 2010. Vy tam máte několik typů programů, které podporují, jsou celkem 4. První je inkubační, no tak asi si umíme představit, jak vypadá inkubátor, nejen ten ve zdravotnictví, ale i podnikatelské inkubátory, které na některých místech vznikají. Co je podmínkou pro to, aby byl dotyčný žadatel, společnost do takového inkubačního programu zařazen? No. My vlastně tím prvním programem je Czech Starter, který je svým způsobem inkubační, ale působí vlastně jako takzvaný virtuální inkubátor, protože my nemáme právě to fyzické místo, kde by... Vlastně nic v podstatě není matatelné a uchopitelné, všechno je ve virtuálním světě. Rozumím tomu správně. Jenom vy jste teď tady skutečná. Ne, tak to není. Jako potom v rámci vlastně toho akcelerátoru, tak tam už
potom vlastně spolupracujeme s těmi inkubátory, akcelerátory třeba v Silicon Valley, v Singapuru nebo i v New Yorku. Ale co se týká právě toho Czech Starteru, což je pro ty začínající společnosti, tak tam my nemáme to klasické místo ve smyslu inkubátoru, že by ty společnosti docházely, ale máme vlastně mentoringový a poradenský program, tím, že jsme zaměřeni vlastně na firmy po celé České republice. Tak máme jakoby síť mentorů a poradců, kteří potom vlastně radí a spolupracují s těmi společnostmi. Jak je vybíráte? No, máme dva způsoby. Vlastně, co se týká toho prvního, u mentorů, tak tam je to vlastně na základě nějakého doporučení nebo i osobního vlastně pohovoru s těmi danými lidmi a jejich zkušeností vlastně z hlediska biznesu a ochoty i spolupracovat s těmi společnostmi. Je takže podmínkou, aby oni byli třeba sami účastní nějakého startupového programu, nebo to není podmínkou? Těch jakoby podmínek je víc, ale asi ta nejobecnější a nejzákladnější je, že už sami vedli nějaký biznis a mají s tím zkušenosti, tak aby mohli předávat právě ty best practices s tím začínajícím společnostem. Takže ne to, že se účastnili, ale to, že vedli nějaký biznis nebo spolupracují s těmi technologickými parky, podnikatelskými inkubátory a podobně. Další program z těch čtyřech je akcelerační. Na jaké metodice pracujete? No, ten akcelerační program je vlastně 3měsíční program, v rámci kterého startup český vlastně stráví 3 měsíce v zahraničí, ať už je to Silicon Valley, New York, Singapur, nebo nyní budeme otevírat Londýn. Takže tam pošlete vlastně na stáž. A tam je pošleme na stáž. A financuje to všechno Czech Invest, nebo je tam, předpokládá se, podíl těch dotyčných finanční, nebo už jsou to třeba nějaké zdroje z nějakého rizikového kapitálu? Jak to probíhá ekonomicky? Primární jakoby zdroj nebo tím investorem je vlastně Evropská unie, nebo respektive fondy vlastně evropské. To je ten, řekněme, čtvrtý program, který tam uvádíte jako programy podporující? Ano, to je vlastně, ty naše projekty jsou vlastně financované z operačního programu podnikání inovace pro konkurenceschopnost, vlastně z podprogramu marketing. Ale i startup si vlastně musí částečně přispívat, že nemá vlastně poskytování těch služeb ze 100%. To my jsme ani nechtěli, protože přeci jenom by tam měla být nějaká ta motivace toho a ta spoluúčast i využívání vlastně těch služeb efektivně. Takže v průměru ta podpora se pohybuje, dejme tomu, nějakých 70% vlastně z prostředků těch evropských fondů a 30% se hradí firma sama. Ale závisí, o jaký typ služeb je, nebo o jaký typ služeb jde, protože něco jiného je třeba ty 3měsíční kancelářské prostory, něco jiného třeba ochrana duševního vlastnictví, kde my jsme vlastně schopným i pomoci, dejme tomu, se získáním patentu nebo registrací ochranné známky či užitného vzoru právě na těch daných trzích, tak aby chránili vlastně ty své produkty, když už s nimi vlastně do světa a pouští se globálně. Jak taková 3měsíční stáž vypadá dotyčného, který už absolvuje, prošel nějakým výběrovým řízením a odletí? Letí. No, nastaví se vlastně takzvaný plán rozvoje, což znamená, že během těch 3 měsíců i vlastně po diskuzi s těmi mentory a poradci z toho zahraničí, on si stanoví nějaké milníky, které chce během těch 3 měsíců dosáhnout. Většinou je to nalézt nějaké strategické partnery nebo i třeba právě to podání té patentové přihlášky, jestli vlastně je ten projekt tak unikátní z hlediska vlastně toho globálního měřítka, anebo i nalezení zákazníků nebo třeba právě možnost prezentovat ten svůj produkt před těmi fondy toho rizikového kapitálu nebo před těmi investory. Takže to jsou jakoby ty nejčastější cíle, které ty firmy si dávají. Jsou většinou jakoby biznisové tím, že oni už musí mít vlastně nějaký produkt, neúčastní se pouze s nápadem, tak my v rámci té podpory se zaměřujeme opravdu už jakoby na ten sales, business, marketing a vlastně na to, tu společnost a ten její business posouvat dál do toho globálního měřítka. Když se vrací z takového 3měsíčního pobytu, jsou překvapení dotyční? No, možná potom je čeká takový trošičku zase zpátky kulturní jakoby šok, protože co já jakoby od nich vím, tak právě zejména v té Americe, tak ta společnost je tam jakoby hodně otevřená a lidi i ty podnikatelé se vlastně mezi sebou jakoby baví o těch svých nápadech, o tom, jak kdo komu jakoby může pomoci, že oni tam spíš jakoby zastávají to heslo, že já teď pomůžu tobě a až ty budeš úspěšný, tak já přijdu za tebou a ty zase pomůžeš mě, jo, takže tam to jako
funguje trošičku jinak a spousta z těch společností, které se třeba vrátily z těch pobytů, tak i potom zakládaly vlastně různé akce networkingové nebo se účastnily třeba té komunity v tom svém městě, ať už to byla Plzeň nebo Ostrava, že se jakoby snažili trošku toho ducha vlastně, který tam nasáhl. Přenést i do Tuzemska. Přesně tak. Lze to? Tak částečně se jim to daří, ale asi je to pomalejší proces. No. Jak vůbec získáte v zahraničí právě takové spolupracující partnerské organizace? Jo, no, horko těžko. Horko těžko. Protože tím, že jsme státní organizace, tak se potýkáme vlastně s takzvaným zákonem o veřejných zakázkách, což znamená, že ty naši to partneři... To musí mít velkou radost, po kterých něco chcete. Přesně tak. Ty naši partneři vlastně z té Ameriky si museli projít zákonem o veřejných zakázkách podle českého zákona. Co na to říkali? No, koukali, no. Koukali, ale podařilo se mi nám přemluvit, aby do toho šli, že tam budeme posílat právě ty nadějné společnosti s tím globálním potenciálem. Kolik takových společností zhruba pošlete do světa na ty 3měsíční stáže? Teď vlastně na začátku února tak začalo prvních 6 společností s tím, že 3 vlastně jsou v Silicon Valley, 2 v New Yorku a 1 v Singapuru a nyní vybíráme vlastně startupy do druhého kola, které by mělo začít v dubnu, takže tam se teď vlastně rozhodujeme, přihlásilo se vlastně 12 společností, pravděpodobně asi jich pojede 9, takže to bude tak nějak jakoby rozloženo mezi ty jednotlivé destinace. A ten obsah a zaměření je stejné, ať je to Singapur nebo třeba Spojené státy americké, nebo je tam i nějaké jiné kritérium, proč zrovna s tím zahraničním partnerem spolupracujete a pro koho třeba z těch firm, které mají být zařazeny do tohoto programu, je dobré je poslat třeba tam nebo onde? No asi závisí vlastně, v jakém tom oboru ta společnost podniká a kdy i ona vlastně takže vidí ten... Takže je tam jistý rozdíl. Přesně tak. Je tam jistý rozdíl s tím, že my, když jsme vlastně vybírali ty partnery, tak jsme chtěli, aby ten jejich záběr nebo ta šíře, vlastně jakým společnostem z jakých oborů mohou pomáhat, byl co nejširší, protože vlastně dopředu na těch x let, kdy ten projekt se plánuje, tak vlastně nevíme, jaké společnosti z jakých oborů se přihlásí, ale jakoby to ICT, vlastně ty informační komunikační technologie, tak ty vedou ve všech těch oborech a i vlastně s tím ty naši partneři počítají. Takže primárně je to zaměřený vlastně na ty high-tech společnosti z takzvaných ještě key enabling technology, což jsou zase obory, které Evropská unie stanovila, že jsou vlastně důležité pro budoucí konkurenceschopnost Evropské unie. Mezi nimi je tedy i ICT nebo nějaké nové materiály, nanotechnologie, biotechnologie, life science a podobně. Ale nejvíc stejně těch firm je právě z toho ICT. Několikrát jsme zmínili evropské fondy, vy jste teď zmínila Evropskou unii. Mm-hmm. Očekáváte nějaké problémy v souvislosti s financováním, tak jak bude končit účetní období? No, tak říká se, že těch peněz pro Českou republiku bude méně. Uvidíme, jak to bude, se to říkalo i předtím a nakonec jich v tomto programovacím období více, než bylo v tom předchozím, takže uvidíme. Ale my to i bereme tak, že vlastně teď je ta příležitost využít ty prostředky na projekty, které by dávaly smysl, že se vlastně ověří, jestli potom do budoucna by stálo za to je financovat buď ze státního rozpočtu, anebo ještě z takzvaných rámcových programů, které i budou do budoucna zachovány a které jsou vlastně ne přerozdělovány pro jednotlivé státy, ale plošně vlastně v rámci celé Evropské unie. Takže už nyní se vlastně připravujeme a jsme třeba v konsorciu, které je financováno přímo z tohoto rámcového programu a má právě za úkol mapovat to startupové prostředí tady zkusili v České republice. Zkusili jste třeba i vytipovat vhodné tuzemské společnosti nebo zahraniční, které tady působí, tak jak spolupracujete třeba s IBM v rámci toho portálu, které by mohly být jistou oporou pro další období, i když by se něco dělo právě v souvislosti s útlumem daných evropských fondů? Jakoby přemýšleli jsme nad tím, ale v současné době asi ta ekonomika ještě není nastavená tak vlastně, aby... Není tak otevřená, jak třeba v těch Spojených státech? Přesně tak. Ještě není, no. Paní ředitelko, jaká média sledujete a proč? Tak většinou ta odborná právě i z toho, že kde působím nebo kde se i pohybuje vlastně ten Czech Startups. Protože jeho cílem je vlastně i informovat o dění v České republice, o nějakých zajímavých společnostech, takže... Je to jisté pole diplomacie možná?
To také. My jakoby spolupracujeme vlastně v zahraničí i s ministerstvem zahraničních věcí na různých aktivitách, pokud třeba vlastně ambasáda nebo konzulát jsou v těch místech, kde my působíme, ale primárně čerpáme vlastně údaje z portálů jako TechCrunch nebo ty internety nebo CzechCrunch, Lupa.cz, kde se vlastně píše o těch začínajících společnostech typu startup a vlastně potom my i ty zprávy vlastně překládáme a uveřejňujeme právě na Czech Startups, aby se o nich dozvěděli i v zahraničí. Stalo se někdy, že jste se někde v médiích dozvěděla o nějakém dobrém nápadu a oslovili jste je vy sami, že by se mohli zařadit do vašich programů? Tak je to jeden jakoby z našich screeningů v rámci vlastně monitoringu médií. Pohybujete se do značné míry s těmi, kteří se pohybují v tom virtuálním světě. Někteří mluví o tom, že žijeme ve světě hybridní války. Ta je právě s tím virtuálním světem také spjata. Domníváte se, že tomu tak je? No, přiznám se, že ten pojem hybridní válka mi není úplně zřejmý, takže asi nebudu schopná jakoby na to nějakým způsobem odpovědět. A úplně závěrečná otázka. S vašimi zkušenostmi a profesními znalostmi nenapadlo vás si založit takovou firmu jako startup? Tak to víte, že napadlo, ale chybí mi spíš jako ten nápad na ten produkt zase. Takže já se někoho spíš, někde najít, spíš se teďka koho stavím, uvedete na trh. No, spíš teďka jakoby, cítím dobře vlastně v té roli, že se snažím pomáhat ostatním. Tak to říká inženýrka Markéta Havlová, ředitelka odboru Czech Startups, instituce státní Czech Invest. Já vám děkuji za to, že jste s námi byla a těším se. Děkuji za pozvání a za kafe. Mějte se.